Vítáme vás při sérii podcastu na téma Výchova dětí ve víře, které vám připravilo pastorační středisko při biskupství Českobudějovickém. Podcast vznikl jako podpora rodičů v křesťanské výchově jejich dětí, jak slíbili při jejich křtu. Použili jsme texty z časopisu Rodiny život, ve kterém se tomuto tématu věnovali nejrůznější odborníci. Další díl je vzat z časopisu Rodinný život číslo 3 lomeno 2019 a je nazván Balancovat s věrností. Jedná se o rozhovor se sestrou Barborou Ogonovskou. Když se ve čtvrt na jedenáct dopoledne na okraji italské peretoli rozezní školní zvonek, během pár minut kolem doucí přestane vnímat hluk provozu na sousední značně frekventované silnici i z nedalekého letiště. S tlupou vřískajících dětí různých národností vychází ven také usměvavá řehonice, v náručí nese malého autistu Francesca a zdraví se s těmi, které dnes ještě nepotkala. Rozhovor s touto světoběžnicí sice proběhl v České republice, nicméně obrázek je naprosto reálný. Božím řízením měn o několik dní později jeho obsah krásně zarámoval. Působíte nyní ve škole svaté Terezie ve Florencii. Jak se dostane Polka, řeholnice do italské školy a ještě jako ředitelka? Nejsnažší je to letadlem. Autobusem je to na moc dlouho. Nebyla to nějaká moje touha nebo osobní rozhodnutí. Spíš taková potřeba. Generální představená se mě ptala, jestli chci přijet. Odpověděla jsem, že za sebe nechci, ale sliby jsem neskládala pro srandu, takže pokud rozhodne, přijedu. Už to samozřejmě měla všechno naplánované, ale odjížděla jsem z České republiky, aniž bych věděla, že budu řídit školu. Nejprve bylo potřeba přeložit všechny dokumenty, ale protože jsme pořád v Evropě, italští úředníci mají problém s uznáním vzdělání získaného jinde. Proto, abych dostála všem požadavkům zákona, rozhodla jsem se, že potřebné studium absolvuji i v Itálii, aby nikdo neřekl, že jsem ředitelkou jen proto, že nosím hábit naší kongregace. Že jsem polka, na tom až tolik nezáleží. V kongregaci jsme jedna rodina a podstatné je být na daném místě pro ty, kteří nás tam potřebují. Jaké jste byla dítě a jakou jste měla výchovu? To byste se měli zeptat spíš mých rodičů. Poslouchat jsem nechtěla, ale byla jsem milované dítě a tím, jak jsem byla vedena, jsem se to učila. Výchova mých rodičů nestála na zákazech a příkazech. Možná byla až moc liberální, ale zároveň byl kladen důraz na to, abychom byli věrni svým rozhodnutím. Zkrátka nás vedli k z odpovědnosti. Mohli jsme se sami rozhodnout i ve vážnějších věcech, ale učili nás, že každé rozhodnutí sebou nese následky. To mi zůstalo. Můžu si zvolit, ale volbou moje svoboda končí a pak už začíná povinnost. Mamka mi vždycky říkala: Když ti bude těžko, vzpomeň si, že jsi to chtěla. Když jsi se rozhodla pro vstup do kláštera, co bylo vaší motivací? Moc dlouhá historie, to by bylo na celou knížku, zkrátím to. Rozhodující u mě byl maturitní ročník na gymnáziu. Byla jsem otevřená jakékoliv cestě, manželství, řeholnímu životu nebo zůstat svobodná ve světě. Ale chtěla jsem dostat představě, kterou o mě měl Bůh, protože jenom tak člověk může být naplněný a šťastný. Spolupracovala jsem s různými kongregacemi, ale vždycky jsem to brala tak, že s nimi nejlépe vycházím na fotkách. Ty o vztazích nic nevypovídají. Za sebe jsem řeholnicí nikdy být nechtěla, ale postupným rozlišováním jsem k tomu dospěla. Co je náplní vaší současné práce? dá papírování nad kontaktem s žáky? Takové tendence samozřejmě jsou. Ředitel školy musí dobře bilancovat mezi papírováním a udržováním kontaktů a vztahů s různými skupinami učiteli, rodiči, žáky. Záleží, jaké priority si nastaví. Může se zavřít ve své kanceláři a být prostě úředníkem. To ale rozhodně není můj případ. Možná proto, že jsem předtím tolik let učila a vždycky jsem upřednostňovala vztahy, mám to tak i nadále. První rok byl v tomto náročnější, bylo potřeba toho ohledně fungování školy zajistit hodně, ale to šlo i po práci. Kontakt se žáky jsem ztratit nechtěla. Od druhého roku jsem chtěla učit náboženství, aby v každé třídě kromě školy strávila alespoň dvě hodiny týdně. Byla se žáky v přímém kontaktu. Ty vztahy jsou potom jiné, už to není ředitel žák, ale je to mnohem osobnější. Děti mě neberou jako paní ředitelku, ale jako svoji sestru. A o to jde. A pak taky, pokud to má být katolická škola, náboženství by mělo být na nějaké úrovni, ne jako poslední předmět, který se vyučuje, když už zbude čas. Žáci, kteří od nás po páté třídě odcházejí, by měli mít určitý přehled a nejde jen o znalosti. Také by měli být nadšení a připravení dár víry v pravý čas uchopit a skutečně víru žít. V Itálii jsou školy veřejné, které zřizuje jednak stát, jednak kongregace či jiné subjekty a pak soukromé, které nemají diplomy uznané státem. My jsme sice veřejná škola, ale ne vždy dostáváme včas všechny předpisy ministerstva. Je to trochu taková politika, neustálé bilancování, aby škola mohla fungovat. Přesto všechno nechci být to, čemu bychom řekli lídr, spíše bych svoji roli označila jako moderátor pedagogického sboru i toho, co se děje. Dříve naše škola nabízela kromě vzdělání i duchovní formaci – když jsem ale přišla a viděla, že v podstatě chybí lidský základ, řekla jsem, že v tom budeme pokračovat, až ten základ bude. Proto už třetím rokem formujeme v základech rodičovství a výchově. Můžete srovnávat? Vidíte rozdíly ve výchově a vzdělání dětí v Polsku a Itálii? V Polsku je škola pomocníkem rodičů při výchově, ale není primárním vychovatelem. Souvisí to ovšem i s jejich sociálními podmínkami. Rodiče pracují zhruba do tří nebo půl čtvrté odpoledne a pak mají čas na děti. Školy fungují podobně. Děti mají odpoledne nějaké kroužky nebo jsou s rodiči. Každopádně na sebe mají víc času. V Itálii jsou rodiče v zaměstnání od 9 do 7, 8. S tím pak koresponduje i provoz škol. Ta naše funguje od půl osmé ráno do čtvrt pět. Rodiče nebo babysester tak děti vyzvednou, oni pak mají ještě další kroužky a vracejí se domů v osm. To obdivuji, protože ani jako dospělá sama nevím, jestli bych takový maraton zvládla. Nicméně fyzická přítomnost rodičů tak často chybí. Moc tam pomáhají prarodiče, pokud jsou, nebo právě babysester ale kontakt dětí s rodiči je velmi omezený. Jsou samozřejmě i rodiče s více dětmi, kde je třeba maminka doma a ten vztah je potom jiný. Obecně ovšem vnímám, že i výchova je tak do značné míry přenechána institucím. Zase ale poměrně dost rodičů dává děti do škol, kde jsou jim předávány křesťanské hodnoty. Školský systém se tak liší, v Polsku mají děti jednoho učitele jenom první tři roky, potom už na každý předmět jiného. V Itálii je první stupeň, jako v České republice pět let. Zásadní rozdíl je v délce lekcí. V Itálii jsou 60-minutovky. My navíc pracujeme ve dvouhodinových blocích. Neděláme přestávku. Výuka pak má úplně jiný rytmus. Není to tak napjaté. Bloky jsou tři. Děti tak ve škole stráví 8 hodin denně. A jaké zkušenosti máte s českými dětmi? Tady jsem vždycky potkala dobré děti. Když jsem si je srovnala se sebou, jako dítě jsem byla horší. Není pravda, že by to bylo čím dál horší s mládeží a dětmi obecně. Děti okamžitě poznají, jestli je člověk má rád když ke něm přistoupí s otevřeným srdcem, dostane ho zpátky. Ani určité nároky pak neberou jako něco zlého, ale vede je to k zamyšlení. Všechny děti samozřejmě nejprve zkoušejí, kolik si toho můžou dovolit a pokud se jim nestanoví hranice, oni sami se nedokážou najít. Cením si projevu zájmu a tady jsem se vždycky setkala s dětmi, které byly živé a ptali se, dokonce dokázali dát najevo i nesouhlas a nebáli se diskutovat, takže zároveň naslouchali a přemýšleli. Co si myslíte, že dnes ve výchově nejvíc chybí? Prostředí, kde teď jsem, vnímám nejvíc tu fyzickou nepřítomnost rodičů. Není to o tom, že by své děti neměly rádi. Chtějí jim dát to nejlepší a proto se držou, ale nejsou s nimi. A hlavně si neuvědomují, že je mají jen na čas. Pak je tady další extrém, že si je v dospělosti drží u sebe a dělají za ně všechno, aby jim to vynahradili. Dítě možná potřebuje mnohem méně věcí, ale víc srdce. Kolikrát taky vidím, že si rodiče ani neuvědomují, jaká je jejich role. Dítě za ně přece rozhodovat nemůže. V tomto jsem asi moc konzervativní, ale myslím, že dítě má dost kamarádů, takže role rodiče je jiná, než být dítěti jen kamarádem. Co vás čeká v nejbližší budoucnosti? Kam byste chtěla posunout vaši školu? Letos nás čeká generální kapitola naší kongregace, což je vždycky nejistota v tom smyslu, že nevíme, jaké představy bude mít sestra, která nás povede dál. Může samozřejmě pokračovat v nastaveném kurzu, ale také může chtít změnu. Takže se modlíme, ať je to ta, která bude dobře odpovídat na to, co pro nás Duch Svatý chce. Školu s více než 180 dětmi nám snad nezavřou. Myslím, že má dobrý základ a tým učitelů. Ti, kteří chtějí zůstat, při sobě opravdu drží. Toto bych chtěla zachovat. Kdo školou prošel, se rád vrací. Zkrátka to není prostředí, kde spolu někdo soupeří. A beru to jako způsob evangelizace, pokud si to odnášejí i do míst, kam odcházejí. Příští rok škola oslaví z té výročí a moc bych si přála, abychom to prožívali naplno a vědomě jako ti, kteří píšou aktuální kapitolu její historie. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.